večer, pán Svárovský. Ja som rád, že ste tu zase so mnou, že ste prijali moje, že ste prijali moje pozvanie. A skôr než sa začneme baviť o tom, čo sa deje na Ukrajine priamo teraz na tom fronte, tak by som sa vás rád spýtal na váš názor, ako vidíte vy tú roztržku medzi Polskom a Ukrajinou, ktorá vlastne začala kvôli potravinám. Tak já myslím, že je dobré říct na začátek, že zemědělci jsou skupina a velmi konzervativní a protektivistická v celé Evropě. A já za těch 20 let v diplomacii jsem několik viděl různých iniciativ, které troskotaly na tom, že pohnout jakýmkoliv způsobem dovozními kvótami, to znamená ve vztahu Evropské unie s třetími zeměmi, třeba pustit z některé země její produkci, je vždycky velmi, velmi složité. Takže to není nic jiného, také víme, že vlastně celá ta Evropská unie dává obrovské prostředky na, na tu agrární politiku, což má samozřejmě své politické důvody. Takže jenom tento kontext. Zemědělci všude chrání své trhy. Polsko v tomto není výjimkou. Myslím, že v tom navíc není samo, protože já mám pocit, že i Slovensko, Bulharsko, Maďarsko a další země. Česká republika, myslím, že by se chovala podobně, pokud by neměla, myslím, dostatek těch absorpčních kapacit, ale pokud jim slyšel jsem našeho ministra zemědělství, když si mluvit o tom, že vlastně Česká republika ještě pořád má možnost importovat. Takže to je jedna věc. Druhá věc, o které vím, že byla před několika týdny také problematická, bylo to, že ty polské orgány nedokázaly úplně dobře technicky odlišit nebo zajistit vlastně oddělení transportu od importu, a to je samozřejmě i technická věc různých plomb a tak na kamionech a podobně. Takže to je samozřejmě problém, protože Poláci, pokud vím, od samého začátku říkali, že s tím transportem nemají problém, ale samozřejmě import je něco jiného. A potom také, abych zakončil znovu celoevropským, ale vlastně možná i celosvětovým kontextem, já jsem i v průběhu celé této války mnohokrát opakovaně došel k tomu, že pro všechny vlády světa tou absolutní prioritou je vyhrát domácí volby. A Polska má 15. října domácí volby, takže je tam samozřejmě i tento vnitropolitický kontext. To znamená, abych to shrnul, úplně se tomu nedivím, byť samozřejmě moc šťastné to není. No, nakonec jsme viděli, jako aj váš český prezident, aj naša slovenská prezidentka z New Yorku tu situaci sa snažili nejako upokojiť. Takže moja otázka ešte k tejto téme. Môže to nejako zásadne ohroziť vzťah medzi Varšavou a Kyjevom? Myslím, že to nejak zásadným spôsobom neohrozí to, co je teďka nejpotřebnější, a to je zejména ta vojenská pomoc Ukrajině ze strany Polska, teda jak dodávky zbraní, tak výcvik, tak oprava techniky. Tohle myslím, že se to nedotkne, ale samozřejmě ještě máme do těch voleb polských asi 3 týdny, takže můžeme očekávat další různou retoriku, která je samozřejmě spojená nejenom s dovozem obilím, ale i tradičními různými tématy historickými, tak říkajíc. Takže spíš bych očekával pokračování ostřené retoriky, protože konec konců volby jsou trochu show pro voliče, to víme všichni. Ale vojenskou pomoci myslím, že to neohrozí. Dobre, tak. Poďme teda na Ukrajinu, na ten front. Čo sa tam deje? Ja som samozrejme nie odborník. Poctivo to sledujem. Pardon, trošku som chorý. Čo sa tam deje? Deje sa tam mnoho vecí. Tá hlavní, myslím, asi zásadní, kterou je třeba mít na paměti při hodnocení, je, že ta ofenziva ukrajinská není jenom pozemní operace a není jenom operace na zisk
území, respektive také musíme si uvědomit, že ten zisk území, ono nejde jenom o zisk území, ale jde i o osvobozování těch jednotlivých vesnic. Na to nezapomeňme, stále jsou doklady o tom, že okupanti se opravdu nechovají dobře k místnímu obyvatelstvu, takže nejde jenom o to, že vždycky Ukrajinci získají kus území, ale zbaví. Tedy myslím, že toho jiha, které, myslím, že nemějme iluzi o tom, jak to vypadá, tedy těch okupačních vojsk. Ale to je jenom jedna část. Druhá část je to opotřebování ruské armády. A o tom jsme mluvili několikrát spolu. A samozřejmě potom také, myslím, že na důležitosti nabývající další domény, jako je vzduch a moře. Dobře, a vidíme, ten hlavný smer Ukrajiny smeruje ku Krymu, ano? V posledních dňoch tam boli prevedené rôzne útoky. Z noci zo štvrtka na dnešok, tam teda zo stredy na štvrtok, tam rozbombardovali nejaké letiště. Môže to nejako zásadne ovplyvniť priebeh tých bojov? Ja přeci jenom ešte než úplne odpovím tuhle otázku, tak bych řekl ešte něco k tomu segmentu, který se jmenoval jako druhý, to znamená to opotřebování ruské armády. Protože když se ptá někdo, co se na frontě děje, tak to nejde úplně bez čísel. Jo? Já to mám tady před sebou, rád to ukazuju na televizi, je to stránka taková finanční, o finančních trzích, ale používáme ukrajinského ministerstva obrany. A to je to, co vám řekne, co se děje. Jo? Tady jsou ztráty vojáků, personálu za posledních 4 měsíce, vždycky je to za 4 měsíce, vidíte 4 měsíce každý den kontinuální nárůst zhruba kolem 500 vojáků. To je to, co se na frontě děje. Tady to máte vztahnuté na dělostřelecké systémy. Každý den zhruba 25 ruských dělostřeleckých systémů. Zase za poslední 4 měsíce upozorňuji. A tady jsou zasažené ruské systémy protivzdušné obrany, která je klíčem ruské obranné strategie. Tam je zhruba 2 až 3 tedy tyto systémy protivzdušné obrany. Já to ukazuju, protože já od začátku vlastně říkám, že bez tohoto nemůžete úplně vidět, co se děje, protože ty posuny území nejsou to jediné a možná ne úplně ani to hlavní. K té vaší otázce, a znovu taky je to i odpověď moje na několikrát opakovanou tezi, kterou slyším, teď jsem ji slyšel nedávno i v tom Berlíně, o kterém jsme se bavili, že se Rusové adaptovali, že se přizpůsobili. V čem spočívá ta adaptace? Když za poslední 4, tohle tabulka za 4 měsíce, ale to zhruba to trvá 6 měsíců, každý den máte 500 až 700 vojáků mrtvých, každý den máte zhruba 20 až 25 dělostřeleckých systémů, je to každý den posledních 5 měsíců. Nevím, v čem spočívá ta adaptace. Pokud by to snížili, tak to by byla ta adaptace. Rusové na té frontě dělají protiútoky a při těch protiútocích, které jsou někdy brány, jako to, že se Rusové nějakým způsobem poučili a přizpůsobili, tak sice dobývají některé části území zpět, ale to jsou přesně ty momenty, kdy ztrácejí nejvíc vojáků, kdy ztrácejí nejvíc techniky. Tak se omlouvám za tento kontext. Ne, v pohodě. Přejdeme k tomu Krymu. To je velmi zajímavá otázka. Ona, ta válka nemá jenom tu operačně taktickou rovinu, ale samozřejmě i tu strategickou rovinu, no, vojensko-strategickou a politicko-strategickou. A to od samého počátku bylo začalo se lhávat té ruské straně. On nebyl ani pořádně jasný vlastně strategický cíl celé té operace, ale nebudeme se vracet do minulosti, ale jedno je zřejmé, že ze strategického hlediska šlo Rusům o Krym, kontrolu Černého moře a kontrolu Azovského moře. V neposlední řadě tedy také proto, aby mohli tu Ukrajinu blokovat. Že? A podívejte se, jaký je výsledek. Ruská flotila musela v podstatě uprchnout nebo stáhnout se už z lodí Moskva,
se musela stáhnout dál od ukrajinského pobřeží, přestala mít schopnost ostřelovat to ukrajinské pobřeží, protože se obávala těch ukrajinských Neptunů, těch protilodních střel. Po zasažení Moskvy to nejenom způsobilo tedy stažení té floty dál, přestala ohrožovat pobřeží. Ukrajinci velmi rychle získali zpátky Hadí ostrov. A teď vlastně k tomu Krymu. Ruská armáda nesmírně krvácí, tak jak jsme si tady ukazovali na těch grafech, proto, aby udržela ten Krym. A ten Krym, který se zdál před válkou jako velký strategický zisk pro Rusko, protože on se kromě jeho politického významu ukázala například jeho strategická hodnota, například v době ruského zásahu v Sýrii, protože ty letiště tady a tankovací schopnosti, ty kapacity umožnily Rusku projekci síly na takovou vzdálenost, takže se vlastně ukázala vojenská hodnota toho Krymu. Ten Sevastopol byl vždycky významný, byl to vlastně neurologický bod posledních 15 let vztahu mezi Ukrajinou a Ruskem. A teď najednou se zdá, že se z toho Krymu stává přítěž. Protože ta ruská armáda skutečně nasazuje všechno možné, aby ubránila ten pozemní koridor. Ona by měla ještě jinou možnost udělat všechno možné, aby ubránila, aby se udržela na kousku území, aby se udržela na Donbasu a mohla v budoucnu ohrožovat Ukrajinu. Ale teď se soustředí na udržení jižního koridoru, aby dokázala zásobovat Krym. V posledních dnech Rusové nasadili celou výsadkovou divizi u Verbové a Robotyne, jenom proto, aby zastavili Ukrajince na pár kilometrech fronty, odkud by už Ukrajinci mohli ohrožovat tu zásobovací trasu na Krym, tu dálnici M14. A najednou paralelně s tím o ten Krym pomalu začínají přicházet ze vzduchu, protože Ukrajincům se daří ničit tu protivzdušnou obranu, což je zcela zásadní, a přibývá těch útoků, kombinovaných útoků velkým množstvím dronů a raket, které tedy zasahují i velmi významné cíle. Já myslím, že na celém Krymu by nemělo být chráněnější místo protivzdušnou obranou, než je přístav v Sevastopolu, a přesto se tam Ukrajinci, nejenom, že se tam dostali, a oni zasáhli jak tu ponorku, tak tu jednu loď. Takže tohle toho bude přibývat a je to vlastně něco, po čem dlouho volali američtí generálové jako Ben Hodges, Breedlove a tak dále, aby Američané, respektive Bílý dům, poskytl Ukrajincům schopnosti na to, aby ten Krym vlastně se stal neobyvatelným pro tu ruskou armádu. A Ukrajinci čekali a čekají pořád tedy na ty dlouhé rakety, ale zdá se, že možná nacházejí své vlastní řešení za pomocí teda samozřejmě taky britských a francouzských raket, ale tohle to si myslím, že vlastně ukázka toho, že se sype ta ruská strategie. Že teď tedy ruská armáda krvácí někde kolem Tokmaku, který nemá žádný jiný význam, než to, že to je vlastně jedna brána k těm zásobovacím trasám. A možná tam ta armáda taky efektivně vykrvácí a o ten Krym mohou tak jako tak přijít. Dobré, a teda moja otázka laická opět je takáto. Tak ako je to ale možné, že taká velká, obrovská armáda, vyzbrojená až po uši, nie je schopná odolávať ďaleko menšej armáde? Čo sú tie kľúčové okamžiky, že sa to takto deje? Každá armáda je odrazem společnosti. Stejně jako odrazem společnosti je to, jak funguje její administrativa, to, jaké jsou vůbec v tom vztahy. Takže ruská společnost je celkově, si myslím, demoralizovaná, otupená. Myslím, že víc, než že by tam byla nějaká velká podpora Putina, která kdysi byla, samozřejmě i a poté anexi tak ke Krymu, tak si myslím, že dneska je to hostejnost, a to samozřejmě určitě něco podobného je tedy v motivaci těch vojáků také. To je jedna věc. Druhá věc je, že celý ta ruská společnost stojí na tom, že vlastně po desetiletí byla vystavena korupci ne jako fenoménu, jako součást politiky, jako přímo jako systému.
To znamená, že i v té armádě byla velká část korupce. Projevilo se to hned na začátku té války, kdy se ukazovalo například, že některé těch raketových schopností část toho armádního velení vlastně 10x nadhodnocovala to, co mají. Takže to se samozřejmě projevilo. A naopak tedy na druhé straně je ta nesmírná ukrajinská motivace, je tam ta kreativita, protože ukrajinská společnost je demokratickou společností. Můžeme diskutovat o všech nedostatcích, tak jako má každá jiná demokracie, ale demokratická společnost, takže to se projeví i třeba na schopnostích inovací. To se ukazuje, že v celém světě, jo, pokud máte nějaký státní program na výrobu mikročipu a nacpete do něch spoustu peněz jako Číňani, tak to přinese krátkodobý efekt, ale pokud vlastně ty firmy nejsou vystaveny té konkurenci, tak to stejně nikdy inovativně nepřinese ten efekt. Není náhodou, že největší počet patentů na světě je v Americe, kde to funguje. A teďka, já to říkám proto, že jsem v nedávných dnech vlastně viděl, jak Ukrajinci nastavovali obrovským způsobem produkci dronů, velkého množství dronů různých kategorií, a teď tedy vyrábějí vodní drony. A to samozřejmě jsou tedy nejenom jako státní firmy a armáda, ale různé prostě skupiny, dobrovolnické a tak dále. A to znamená, že demokracie tolik nedusí inovativní potenciál. Takže to k tomu, a pak samozřejmě taky ta zcela zásadní věc je, že zatímco té ruské armádě, byť pořád ještě asi má materiálu dost, tak enormně ubývá, tak naopak Ukrajině díky tedy západní pomoci přibývá a vlastně zvyšuje se kvalita té výzbroje. Ale podle mě zcela zásadní je samozřejmě ta oblast morálky a motivace. Může se stát, že Rusko tuto vojnu vyhrá? Já osobně si myslím, že se to nestane. Proč? No, protože ta celá ta ruská strategie a ruská doktrína vlastně nebyla naplněna na samém začátku. Jo? Rusové v těch... Jednak ta jejich armáda, tak jako armáda v jiných autoritativních zemích, je součástí represivního aparátu, takže na to, aby zastrašovala jak vlastní obyvatelstvo, tak pomocí nějakých přepadů sousední země. Ale už se třeba tolik nemyslí na logistiku, protože logistiku nemůžete tolik ukazovat na těch přehlídkách a nemůžete natáčet, jak nějaký výsadkáři proskakují ohněm a tak dále, protože to tak na efekt není. Takže se ukázalo právě tyhle ty praktické věci, že jsou zcela velkou jejich slabinou. Ale potom to zcela zásadní, tedy pokud toho můžu využít, je to, že já jsem ty leta sledoval ta ruská cvičení, vývoj té ruské strategie a doktríny, kterému jsem se věnoval zhruba od té gruzínské války, a tam bylo evidentní, že celé to vlastně stálo na takzvaném limitovaném válčení, které spočívalo ve velmi rychlém rozvinutí bojových akcí. To je to, do čeho investovali Rusové nejvíc. Od roku 2008 byly jednotky u Pobaltí, které byly schopny bojovat do 2 dnů, a některé jiné jednotky potom ty větší tedy jednotky do, já nevím, 8 dnů. Prostě celé to bylo postavené na rychlosti. A na tom, že vlastně tím rychlým přepadem zasadíte tomu nepříteli strategický šok a donutíte ho vyjednávat. To je, bylo evidentní i z těch cvičení Zapad, které byly 2017, 2021 a tak dále, že Rusové nenacvičovali svoji schopnost zahájit konflikt, protože oni věděli, že tu schopnost mají, ale všechno to, co nacvičovali v těch velkých cvičeních, byla jejich schopnost rychle ukončit ten konflikt. Ukončit jednáním, ale za svého diktátu. To znamená prostě do toho, že můžete tomu soupeři diktovat, protože sami samozřejmě věděli, že tato vysoká intenzita rozvinutí bojových sil, postavení veškerého státního aparátu jako ve službu toho útoku, to znamená, čím dál tím víc kapacit bylo podřízeno i těm ministerstvu pro zvláštní záležitosti a ministerstvu vnitra a tak dále, takže vlastně takhle vysoké tempo
může to udržet jenom pár týdnů. A to, že se vlastně na začátku Ukrajinci nepodvolili, že nebyla naplněna ta vlastně ten celý předpoklad úspěšnosti té ruské doktríny, že dojde k tomu vyjednávání, tak bylo jasné, že to selže. Dřív nebo později to prostě selhat musí. Myslím, že to bylo i nepochopení té ukrajinské společnosti. Řada Ukrajinců mi říkala, že i kdyby se jim podařilo na začátku eliminovat Zelenského, tak by to samozřejmě bylo špatné, ale oni by bojovali i ty jednotlivé regiony, prostě, protože to je horizontálně řízená společnost. To znamená, na samém počátku bylo jasné, že se to rozpadá a pokud Ukrajina obdrží pomoc a ta pomoc vydrží a viděli jsme, že přesto, že každý týden se mluví o tom, že jestli ta pomoc jako, a mluví o tom i náš prezident třeba, jo, jestli nepřestane tak ona nepřestává. Takže kombinace tohodle, vlastně rozpadu té ruské strategie a kontinuální pomoci Ukrajině, myslím, že ten trend je prostě nezvratitelný. Jo. Dobre, pojďme k záveru. Dnes som si všimol na nejakom webe, že za tou Surokinovou líniou sa už objavili nielen ukrajinskí vojaci, ale už aj ťažká obrnená technika. A niektorí analytici hovorili o tom, že to môže znamenať, teda, že ten prielom sa už konečne darí. Moja otázka na vás, pán Svárovský. Čo bude ten signál, ktorý nám ukáže, že Ukrajine sa začína dariť oveľa viac a oveľa rýchlejšie. Čo to bude? Bude to nasazení o hodně většího množství sil, než je nasazeno doteď v těch větších jednotkách. To znamená, že tam pojedou ty brigády celé, že to budou kombinované operace prostě těch různých druhů sil, využívající tedy pěchoty, bojových vozidel, palebné síly, ženistických oddílů, protivzdušné obrany, že ty prostě jednotky pojedou ve větším množství. Já jsem teď viděl tyhle ty zprávy o tom, že u Verbové jsou za tou druhou linií někde, že už jsou i za tou třetí. Samozřejmě chodí taky, ale potřeba trochu filtrovat jako zprávy z bojiště. To není úplně tak jednoduché a někdy se jako i různí, ale ukazuje se, že například teď se objevily informace o tom, že u takového toho průlomu, který mají Ukrajinci kousek nad Tokmakem, znamená mezi městečkami Robotyne a Verbové a bojí se v té Novoprokopivce, to je zrovna to místo, kde, znovu říkám, Rusové nasadili celou výsadkovou divizi, takže jsou velmi dobře vědomi, že to je neurologické místo a teď se objevují informace, že kromě těch malých jednotek, které tam ukusují kusy toho území, už jsou tam rozmístěny elementy třech těch nově vyzbrojených brigád, jsou někde zhruba v prostředku té kapsy. Takže v momentě, kdy ale uvidíme ten velký pohyb jednotek, který pak může být velmi rychlý, tak si myslím, že to je to definitivní vlastně znamení toho, že to začíná, že to vlastně praská. Jeden náš expert vojenský, Ota Foltým, bývalý plukovník v generálním štábu, to přirovnal k takové, tu obranu vlastně k tabulce skla, na kterou vy vytváříte nátlak vlastně na několika místech, protože to je taky jedna součást té ukrajinské strategie a vlastně vy nevidíte nic, jako neděje se nic až do té doby, než tedy ta tabulka praskne. Že? A v momentě, kdy praskne, tak potom se to začne dít. Takže já si myslím, že to poznáme vlastně na zrychlení pohybu a těch územních zisků. Tak doufejme, že to přijde v brzké době. Dobre, tak sa teším na prasknutie tabulky a možno niekedy v budúcnosti, keď budete takí milí a prijmete moje pozvanie, tak sa teším aj na rozhovor s vami. Veľmi pekne vám ďakujem, pán Svárovský. Veľmi rád prijmu vaše pozvanie a mnejte sa pekne, na shledanou.